Stál strašných prachů. Naše Ostrava nás má ráda. Hele. Já to mám rád, mě to jako nemusím v tom bydlet, takže na exkurzi je to úplně geniální.
ta stínu přes den, to je dobrý, třeba proti jiným festivalům, že člověk se schová. Tak jsou tady takový ty velký věci jako nastavěný. Pak je to hezký. A hlavně je to nejlepší festival v České republice. A je někdy zavější taky.